Já už vidím, protože tam je ten stan. Šest zdravotnic. A tam je taky ten stan, tak proto. Chápeš? A tam je znak zdravotnic. No, to je jasný. Co? A nemůžu to dělat. Tady dobře vidí, vykája uho. Jo, tati, běž. No, tak si já jenom běž. Proč? Tak já bych tam šel. No. Ale ono to normálně, to mě tak dělalo, když jste mi tam dal. Následníka trůnu rakouského arcivévodu Franze Ferdinanda o pár slov k vám, vojákům, a nejen, ale i k vám, civilistům a obyvatelům vesnice Mladějov. Vážená paní starostko, vojáci, dámy a pánové, jak již bylo řečeno, posedmé stojíme na tomto místě a posedmé vzdáváme hold obětem první světové války. A já bych teď několika slovy vzpomenul jiných obětí. Obětí těch, kdož vojáky jedoucí na frontu doprovázeli k vlaku. Kdo svými slzami skrápil jejich uniformu, kdo želel od jejich odjezdu a kdo byl první, kdo do rukou dostal lístek se jménem svého drahého s tím, že tento již nežije. Chtěl bych, abychom všichni, jak tady stojíme, vzpomněli manželek, maminek, sester, milenek, přítelkyň, dětí, prostě všech těch, kteří zůstávali dole v zápolí a museli vést svůj vlastní boj za to, aby přežili a aby mohli své milé po skončení války přivítat doma.
Já si myslím, že není potřeba více k tomuto tématu mluvit, protože vy všichni, kdo si v těchto uniformách připomínáte ony doby, se jistě dovedete vžít do situace těchto vojáků, umíte si představit jejich žál a civilní obyvatelstvo si jistě také představí, kdyby ze svých řad mělo na frontu vypravit své nejdražší a nejmilejší. A těmto bych chtěl dneska zvláště věnovat Sputnikovku. Company, get up! Velitele jednotek, veltek, poctě zbraň! Company, Achtung! Präsentiert das Gewehr! Achtung! Präsentiert das Gewehr! Stendo!